So, welcome! My name is Broňa and I will speak about my big love, English. Okay, so welcome. First of all, you have to make a difficult and important choice, okay? Chcete to slyšet anglicky? To je moje preferovaná verze. A nebo česky? To je ta verze, kterou si většinou lidi odhlasují. So think. Okay. Kdo by to radši slyšel česky? Okay. One, two, three, four, five, six. Okay, kdo by to radši slyšel anglicky? Okay. A teď je důležitá věc. Ti, co zvedli ruku pro češtinu, ti, co řekli česky, teď se musí rozhodnout, jestli mi budou rozumět anglicky, protože, jak mi řekl jeden můj kamarád, říkal, Broňo, ale ti, co to nejvíc potřebují, by ti nejméně rozuměli. Tak ti, co zvedli ruku pro češtinu, můžou zvednout ruku ti, kteří by to fakt chtěli česky, jako protože se bojí, že by nerozuměli. Už doopravdy to chtěl česky. Okay. Tak to dáme česko, radši česky, a já občas se nechám unést trochu něco anglicky. A pro vás, co máte raději angličtinu, tak všechny ty titulky budou anglicky, abyste nebyli ochuceni. Okay. So. Nejdřív bych chtěl říct, že pokud se představujete, že to funguje nějak takhle, takže to úplně tak lehké není, ok? English is easy, ale nefunguje to tak, že třeba možná jste viděli levné knihy. Anglicky za 30 dní, mluvte jako profesionál. That's lie, ok? It's not so easy. A teď, jak to tady bude vypadat? Nejdřív vy mi něco řeknete. Česky, or English you can choose. Pak já vám řeknu svůj osobní příběh, jak jsem se potkal s angličtinou. Jak to celé začalo. A ta hlavní část pak bude, kdy vám řeknu nějaké konkrétní rady, co udělat pro to, abyste se naučili brzy, rychle a hezky anglicky. A na konci bude prostor na vaše případné otázky. Ok. And now, já bych chtěl, dáme takové kolečko, začneme tady mladým kamarádem, abyste mi řekli jednu větu o vás, ať vím, s kým mám tu čest, třeba ahoj, jsem Tomáš, nenávidím angličtinu a jsem skautský vedoucí. A potom jednu větu, proč jste přišli třeba. Přišel jsem, protože potřebuji odmaturovat. Přišel jsem, protože mě poslala maminka. A přišel jsem, protože jsem tě chtěl potkat. A potom, proč byste se chtěli naučit líp anglicky? Když jste sem došli, asi chcete umět anglicky líp, ještě lépe než teď, jistě skvěle umíte. Tak jaká je vaše motivace? Třeba chci procestovat svět. Chci si najít anglického přítele. Ta motivace je dobrá, tahle je jedna z nejlepších, ok? A rovnou se naučíme jednu frázi. Víte, jak se řekne anglicky, jsem jedno velké ucho? I'm all ears. Takže teď já můžu říct, I'm all ears. Jsem jedno velké ucho. A vy mi povíte něco o vás. Super, já vám moc děkuju. Je to uchvatný, všichni se chtějí zlepšit, tak to je skvělý. Za chvilku se dozvíte, že já jsem živý důkaz, že to nevím, to nad jinými případy. Okay. Moje největší motivace, proč jsem vlastně udělal tuhle prezentaci, je, že věřím, že možná ne úplně každý může lítat, ale úplně každý může mluvit anglicky skvěle. Tím jsem si fakt jistý. A o tom se vás tady budu snažit přesvědčit. Na začátku, příběh mého života. Úplně na začátku jsem slyšel tyhle věty. Říkali mi, ty jsi hodnej kluk, ale na jazyky nemáš talent, to mi řekli na základní škole. Tak mi paní Čelka Sušická řekla, Broňku, ty nemůžeš na střední školu, protože ty bys nezvládla nikdy odmaturovat z něčeho, co se týká jazyka. No v to z češtiny nebo cizího. Okay. A pak já jsem se chtěl učit anglicky sám, když mi bylo asi 20 a slyšel jsem, když si malem propast češtiny a z němčiny se nemůžeš naučit sám, jazyk si trouba. Pak jsem chtěl jít studovat vysokou školu, okay, pořád pokračujeme dál a slyšel jsem, že jsem prostě pako a že na to nemám. Takový lidi nemůžou učit. Takhle jsem se cítil. Možná se to taky někdy cítíte. A teď skočíme v čase. And in the end, tohle je takový papír, který se jmenuje CV a v podstatě mi ho dali v Cambridge a říkají, hej, Broňa má nejvyšší úroveň angličtiny, jakou tady u nás měříme. Cool. Tohle je můj červený diplom z pedagogické fakulty z magisterského studia. To je mimochodem má krásná žena. Okay. A celá ta moje prezentace vám chci říct, že není nikdy pozdě začít. Okay? Že se podíváme na to, co je mezi krokem tady a tady, spokojeným Broňou. Vyžadujete vysvětlení, tak já vám ho dám. Celé, co bude, o čem budu povídat, je vlastně, co se stalo mezi tím A a B. Okay. Jednoho dne, já jsem tady z Třebíče, jako vy, někteří z vás, jsem se probudil, bylo mi asi 20 let, a řekl jsem si,
jenom každý ráno si zbudíte a řeknete si, dneska budu zase nasraný, všechno stojí za hovno. A nebo budete spokojení. A já jsem se rozhodl, že je čas pro změnu, okay? Že je potřeba něco změnit. A rozhodl jsem se, že se něco naučím. A chvilku jsem přemýšlel, co do dneška si pamatuju na to ráno, jak sedím doma a říkám si. A řekl jsem si, naučím se třeba anglicky, protože by se mi to mohlo hodit. Okay? A teď jsem ale přemýšlel, ten jako možná vy přemýšlíte, jak to udělat. Jak se naučit anglicky. A na to se právě s váma chci podívat, na to, jak to udělat. Okay? A na začátku toho všeho, když jsem byl v tom přemýšlení, je šalina číslo 4 Brně v Husovicích, kde teď učím na gymnáziu. A tam po té šaleně pobíhalo velmi roztomilé asi 4leté cigánské dítě. Prosím, představte si, že toto je cigánské dítě. Bylo těžké sehnat na českém internetu roztomilé cigánské dítě. Tak tohle je roztomilé cigánské dítě. A to dítě pobíhalo po té šaleně a křičelo plynule romsky a česky. Okay? Věšelo se tam a řvalo. A já jsem si tak koukal na to dítě a říkám si, jim jsou 4 roky, ono plynule mluví dvoma jazykama. Okay? Mně je 20 a umím jenom jeden. Teď jsem se podíval na rodiče toho dítě, ty nevypadaly úplně jako didaktické typy. Tak jsem přemýšlel, kolik má doma to dítě učebnic, okay, gramatiky, nebo jak často studuje ty dva jazyky, okay, jak často si sedne a řekne, OK, teď se ptá na romštinu. A došlo mi, že tím to jako není. A tak jsem přemýšlel, okay, co to dítě, čem je to jako jiný pro něj, proč on umí dva jazyky a proč ne já. Okay. A došel jsem k tomu, že to dítě je obklopený, okay, těma dvouma jazykama, ono všude pořád kolem sebe slyší češtinu a romštinu. A tak je to pro ní normální jim mluvit, okay? Tak já jsem se rozhodl, že se obklopím, ne mrklý, ale angličtinou, okay? To bylo moje rozhodnutí v šalině číslo 4, když mi bylo 20 let, okay? A teď, jak jsem to udělal? Tak já jsem si řekl, okay, čtu, mám rád knížky, tak začnu číst anglicky. Dneska si můžete koupit téměř jakoukoliv knihu v angličtině, v jakémkoliv knihkupectví. Jaký myslíte, že to má problém? Super, takže já jsem si vzal knihu, okay. Byl to myslím, že Lord of the Ring, první část, otevřel jsem to. Když jsem dočetl první stránku, jsem si to říčtu skoro hodinu. Mám už to malé ruce odpadný. Taky tohle je super věc, ale možná si na to musíte chvilku počkat. Ale dobrá zpráva je, že existuje řešení. Ta řešení se jmenuje Readers, slyšeli jste o nich někdy? Kdo něco slyšel už někdy? Tak uchvatná věc, okay. Readers jsou knížky, které jsou zjednodušené. Okay. Vidíte, jak jsou tlustý, ok? Romeo a Julie má třeba 30 stran, ok? A teď, jak to funguje? Funguje to tak, že když máte úroveň elementary, jako úplně nula, tak oni používají 200 slov. To znamená, že ta kniha používá jenom 200 slov. Takže ta kniha je třeba I love you. No, you don't. Yes, I do. No, I will kill you. No, oh, she's dead. A vy už jako čtete knihu a najednou jste v angličtině, vaše hlava je v angličtině, ale přitom si to užíváte, nemusíte listovat ve slovníku, je to 200 slov. A ty slova se furt opakují, je to pořád stejný 200 slov. Plus přidají maximálně nějaké, když potřebují. Okay? Když vás na vás zautočí polární medvěd, tak je potřeba tam dát třeba slovíčko polar. Ale jinak je to slovíčka jako and, yes, no, happy. Okay, takže každý může začít číst. Okay? A teď vidíte tady, jenom na to je dobře vidět, ale ty slova postupně přibývají. Úroveň 1, 300 slov, 2, 600 slov, 3. Až se dostáváme na level 6, tam je 3000 slov. Okay? Takže můžete si najít tu svoji úroveň a začít postupně číst. Je dobrý, aspoň podle mě, začít číst něco, co je lehčí, abyste si tu knihu hlavně užili. Když si řeknete, hej, budu na sebe makat, začnu šestkou, tak vás to za chvilku přestane bavit. Takže začněte tím, podle toho, kde jste. Okay. A teď proč je to tak super? Tohle můžeme nechat je, že průměrný člověk potřebuje jedno slovíčko potkat 60krát, aby si ho zapamatoval navždycky. Okay? Takže takový ty styly testů, že se naučíte slovíčka, napíšete do testu, tak je to podle mě je to k ničemu. Já to někdy zkouším na svých studentech, já učím na gymnáziu v Brně. A někdy třeba máme prostě lekci a oni tam mají slovíčka, lekce jedna. A jen za rok třeba dám ten stejný test, je tak zlegrace. A všechny ty slovíčka, které jsou neobvyklé, tak do roka zapomenou všichni. Okay? Šance, že se jednou něco naučíte a že vám to zůstane v hlavě, je téměř nulová. Ale když budete číst ty knížky a furt do kolečka potkává to stejné slovo, tak šance, že vám to zůstane, je strašně obrovská. Kdyby vy pořád budete potkávat ty stejné slova. Dělal takový pokus, prý v Thajsku, kde neměli peníze, tak některých třídách místo učitel angličtiny dávali jenom knihy, aby si četli. A pak, když maturovali, tak je změřili a ta úroveň jejich schopností byla v podstatě totožná, kromě mluvení. Okay? Takže tím bych mohl přijít o práci jako učitel angličtiny, když jsem učil, tak vás to vyjde výrazně levněji, když si zaplatíte mě. A naučíte se toho stejně. Můžete číst časopisy, pokud jste studenti, je třeba super časopis Bridge, je to fakt pěkně dělané, jsou tam různý témata, k maturitě jsou tam zajímavé články, myslím, že to vypadá dobře, ten časopis, a je to docela levný, stojí to asi 22 korun, vychází to 10krát za rok.
Pokud vás zajímá třeba ekonomie nebo zahraniční politika jako mě, můžete číst The Economist. A pokud máte jiný koníčky, je prostě dobrý, když si čtete o tom, co je vašemu srdci blízký, okay? Protože pokud vás fakt zajímá, co tahle holka má ráda, je velká šance, že to dočtete, protože to je něco, co vám je blízký, okay? A je to hrozně důležitý. Okay. Komiksy jsou super, že když vám něco uniká z těch slov, tak to můžete pochopit z toho komiksu. Tady třeba Garfield říká, dobrá práce Garfielda, jako vždy ostražitý. A on říká, hej, počkej, neotáčej tu stránku. On říká, jestli mi chceš číst přes rameno, musíš číst rychleji. Webové stránky, zase celý internet je plný angličtiny. A je hrozně důležitý zase, abyste si našli to, co vás baví. Když se prostě řeknete, OK, budu si každý den číst z Wikipedii o třeba, já nevím, o zahraniční politice Uzbekistánu, není moc velká šance, že to vydržíte. Ale když budete číst něco, co vás opravdu zajímá, tak je to obrovská šance. Měl třeba jednu studentku a ta nikdy nechtěla dočíst žádný článek, protože byl moc dlouhý. Okay. Pak jsme ale četli o Bradu Pittovi, motivace byla vyšší, okay, a přečetla celý článek. Prostě proto, že Brad Pitt je Brad Pitt. Je důležitý najít si to, co vás baví. Okay. Můžete něco sledovat? Welcome! Nice to see you! Maybe you can take a picture of me and my girlfriend. Okay. Okay, so of course, you know, you can watch girls. But... ale dívat se na holky je super. Ale co jsem měl na mysli já, že můžete koukat na filmy a seriály. A teď dneska už můžete stáhnout téměř jakýkoliv film v angličtině. A co je super je, pokud byste zvládli, koukat na to s anglickýma titulkama. Já vím, že s českýma to je jednodušší, ale možná nevím, jak vy, ale já když koukám na film, je to třeba Sherlock Holmes. A teď čtu ty české titulky, tak já si uvědomím, že vlastně vůbec nevnímám tu angličtinu, protože já jsem v tom příběhu, já chci vědět, co se děje, já chci vědět, kdo koho zabil. Ale když to zvládnete s anglickýma, tak je to super. I proto, že se říká, že když něco slyšíte, tak si třeba za měsíc toho pamatujete asi 10%. Když to vidíte 20%, ale když to vidíte a slyšíte, tak je to 30%. Takže oproti tomu, kdybyste to jenom poslouchali, tak se vám strojnásobí šance, že si ty slovíčka zapamatujete. Vidíte, jak se co vyslovuje, navíc představte si, koukáte na tohle a najednou si říkáte, co to je to ukulele? Tak to stopnete, dáte do slovníku ukulele, a vám to hodí ukulele a vy se řeknete, ukulele. A, takže případně nějaký nový slovíčka se takhle můžete i naučit. A ještě když je nevidíte, tak je to výrazně těžší. Pokud jste úplně jako začátečníci a vlastně byste si ten film neužili, tak je možná dobrý koukat na něco, co máte rádi a co už jste viděli. Okay? Takže jste třeba velký fanoušci Jamesa Bonda, už jste ho viděli dvakrát, tak si dojdete po třetí v angličtině s anglickýma titulkama, protože vám neuteče ten děj. Okay. A zase, stejně jako Homer se rozhodl, co on chce sledovat, tak vy byste si zase měli vybrat to, co vás baví, okay? Pokud hrozně milujete Přátelé, koukejte na Přátelé, ale hlavně si musíte najít něco příjemného. Okay. Okay. Mluvení je skvělá věc. A můžete mluvit s holkama, nebo s klukama. Vždycky, když ukážete, máme víc holek, tak to možná ocenit, ale vždycky, když ukážete tenhle obrázek třeba mým studentům na gymnáziu, tak oni řeknou, Broňo, když nám sečneš takový holky, já budu trénovat ve dne v noci. Okay? Musím přiznat, že není úplně jednoduchý sehnat takovýhle vypadající rodilý mluvčí, který si s vámi budu povídat. Ale, navíc si nevím, jestli jste někdo byli třeba ve Skotsku nebo v Irsku, kde jsem šel já, tak takovéhle lidi tam potkáte jenom v televizi. A nebo jsou to Češky nebo Polky na výletě. Ale vy si můžete povídat, a tak jsem to zkusil i já, povídat s někým vaším z České republiky, nějakým kamarádem, protože vy si aspoň rozumíte, když jsem šel v Jersku a šel jsem poprvé do hospody, tak já vůbec nevím, co ty lidi říkali. Já jsem tam seděl, pil pivo a dělal jsem... Protože oni byli někde tady, do toho byl ten hluk, já jsem byl někde tady a prostě jsme se míjeli. Ale když jsem se tehdy rozhodl, že se začnu učit anglicky, tak jsem řekl mým kamarádem, OK, a teď když půjdeme do hospody v pátek, tak se budeme bavit anglicky. A oni řekli... A to se ti může vysrát. A já jsem řekl, když se mnou nebudete bavit anglicky, tak já s vámi nepůjdu do hospody. A nakonec jsme třeba udělali kompromis, že 20 minut angličtině, zbytek česky. Tak jsme to jako přežili a každý pátek jsme měli 20 minut něčeho, jako tehdy ta konverzace vypadala jako beer good, good. Friday, super. Ale postupně jsme společně jako kdyby rostli, tím, že začnete s někým na podobný úrovni, tak je to super. Připojila se i servírka, mluvila na nás anglicky, je to dobrý, že ty lidi se na to zvyknou, dneska už si nemyslí, že jste blázni. Případně pokud třeba bydlíte v Brně nebo se přesunete do Brna, je spousta možností potkat se s lidmi třeba z Erasmu, který chodí do hospody a chcou, aby se k ním přidali Češi a baví se společně anglicky, nebo takových možných setkání je spousta.
chat, Facebook, ICQ, zase když uchecáte aspoň jednoho člověka, aby on se s mama učil anglicky, tak ta šance, že to vydržíte společně, je výrazně větší. Já bych chtěl vás příklad, já mám jednu studentku a my děláme ve škole něco, co se jmenuje srovnávací testy, možná to máte taky vždycky. Jednou za rok dáme všem studentům takový test a změříme jako kdyby jejich úroveň angličtiny. A pak vidíme třeba, jestli se za ty 4 roky u nás ve škole zlepší nebo zhorší a jak to funguje. A tam je taková věc, že jedna holka, která přišla k nám do školy v prváku, tak už byla asi 9. nejlepší z celé školy ze 360 studentů. A já jsem si přišel zeptat a říkám, jak to, že jsi tak skvělá? A on říká, já nevím, já si pořád s někým píšu na Facebooku anglicky, protože mám kamarády z celého světa. A je to pravda, i teďka učím a věčně dělá tohle pod lavicí. Ale jenom to, že si bez přestání s někým ťuká anglicky, přestože učebnici ne... Ale já trošku přeskočím, já mám sama seznámit se svou novou láskou. Tohle je Sovička, je to můj osobní trenér. Jmenuje se Duolingo. Je to moje nejoblíbenější aplikace na výuku jazyku. Okay, já vám vysvětlím, proč jsem se do ní tak zamiloval. Funguje to tak, že vy si stáhnete do tabletu, nebo to můžete mít počítači, prolížeči nebo mobilu, aplikaci, která se jmenuje Duolingo. S tím dostanete tohohle osobního trenéra. Teraz to má Sovička, váš trenér. Na začátku se vás Sovička zeptá, jak se jmenujete, takže tam napíšete, že já jsem třeba Broňa, a řekne, Broňa, please, choose your language. Já jsem se rozhodl, že se naučím ze Sovičkou německy. Takže si kliknete. Nevím, jak se to německy, já jsem něco jako Deutschland. A pak si vyberete, kolik minut chcete denně trávit v tom jazyce. Okay? 5 minut, 10, 15 nebo 20. Tam napíšu, are you crazy? 20 minutes? Takže já jsem si třeba vybral 15. Okay? A teď tahle vaše Sovička máte takhle naplánovaný těch 15 minut denně. Vy vidíte takový graf a ukazuje vám to takhle kříž, jak že jste to ještě nezvládli. Když udělám 15 minut denně, tak mi to v grafu ukáže takhle. Sovička řekne, yes, Broňa, you're on the track. Když nepřijdete ten den se učit, tak mi Sovička píše e-mail a říká, Broňa, I miss you. Když 3 dny třeba makám v kuse, tak mi píše, super, Broňa, získal si bonusový body, protože máme prostě spolu sérii, pojď dál. A takhle vás ta Sovička motivuje, zároveň pokud jste soutěživý typy, tak můžete tam vidíte tabulku, kolik jsem se naučil já, kolik moji kamarádi. Takže já třeba včera říkám večer přes paní, tyjo, prostě můj brácha je vejš, tak jsem ještě sedl ještě na základ, že přes paní. Udělal jsem lekci, doskočil jsem a šel jsem spát, tak je tohle možná víc pro kluky, ale vlastně vás to motivuje učit se, vidíte, jak se učí ostatní. Na začátku děláte vstupní test, tak znamená, že nemusíte začít jako já od nuly, můžete začít třeba s angličtinou od středně pokročilý. Jak to funguje? Je to tak, že vy tam vidíte třeba slovíčko, vždycky je to ve větě, pak tam vidíte nějakou větu, třeba lehkou, třeba ich bin praktisch perfekt. A vy to máte potom napsat anglicky nebo česky, záleží, jak to máte ty jazyky. Já se to učím přes angličtinu. Takže já napíšu, jsem téměř dokonalý, yeah, Sovička řekne super. Pak ta Sovička třeba řekne, ale zgute. A já to musím zopakovat, ano, to poslouchá můj hlas. A řekne, bad pronunciation, try again. Tak já zmáčknu, ale zgute. Ale zgute, yes. A takhle vás ten nutí psát, dávat slova do věty. Máte třeba větu, jsem téměř dokonalý, já jdu lépit 10 slov a vy musíte tam dát do správné věty. Takže vy tam dáváte slova, mluvíte s tou aplikací, čtete, doplňujete ty věci, nadiktuje vám to větu, vy musíte napsat. Takže trénujete všechny dovednosti. Je to zcela zdarma, je to fakt cool. A když neuděláte lekci, tak Sovička pláče, ona je tak smutná, že na to nemám. Prostě ona prostě tam takhle sedí a pláče a já si říkám, Sovičko, I'm sorry. Je to fakt jako cool. Hrozně každý, kdo to zkusil zatím, koho jsem kecal, kdo to zkusil, jako to chytlo. Já vidím všechny ty své kamarády, nikdo zatím nepřestal, takže fakt doporučuju, pokud máte problémy s motivací, je to super. Navíc, když jste šikovní, můžete jí koupit nový obleček, OK? Takže já mám teďka oblek, jmenuje se to Champagne Tracksuit, a je to training style, má zlatý takhle řetěz na sobě a černý brýle a trénuje mě v obleku, je to fakt dobrý. Takže tohle je Duolingo, OK? Je to zdarma, Apple to vyhlásil jako kdyby Learning Application of the Year, OK? Nejlepší aplikace pro studium loňského roku, je to společnosti Apple, je to fakt jako cool. Kdybyste si měli něco stáhnout Duolingo. Dokonce moje děti na gymnáziu to mají tak rádi, že během hodin angličtiny se mi učí pod lavicí. Tak fakt je to cool. A dělám, že nevidím, budem pravdu, že se učí, že? Navíc se mám pocit, že jste zakázali, takže to víc baví. OK. Pokud byste chtěli něco v češtině, tak asi podle mě nejlepší stránka se jmenuje Help for English. Je to česká stránka, kde jsou v češtině vysvětlené věci jako třeba nevím, nereálná podmínka v minulosti, kdyby si byl býval neřek krávo, tak tě byla bývala nekopla. A oni tam vysvětlují, jak se to říká, jsou tam nějaký příklady, překlady. Je tam spousta zajímavých věcí. Breaking News English je taková stránka, kde se asi 2x za týden objeví nějaký zajímavý zprávy v angličtině, většinou to je velikosti A4. Můžete si vybrat
úroveň, jaký to chcete, že to mají těžká angličtinu polehčí a je to vždycky ještě k tomu nahrané a jsou tam nějaký cvičení k tomu na těžký slovíčka, tak ten pracovní sešit, jako kdyby, který vám k tomu vždycky dají, má asi 12 stran, takže byste můžete jenom poslechnout, můžete si zkusit doplňovačku, můžete k tomu zkusit různý cvičení. O BB jsem mluvil, o tomhle jsem mluvil. A na ulož to, což nedělejte, můžete najít v podstatě úplně cokoliv, každou učebnici, všechno. Tak, přeskočíme. Tohle je takové varování. Když si budete třeba vybírat učebnici, úplně nedoporučuji chodit třeba do levných knih, tam jsou prostě, jak jsem říkal, knihy třeba za 3 týdny plynul anglicky, jak je od nuly. Takhle to nefunguje, on tady říká, hej, co říkáš mimo novému stanu, koupil jsem ho v prodeji. A on říká, taková výhodná koupě. Tak takhle je to s levnýma učebnicema. Je dobrý do toho buď investovat, anebo se třeba zeptat někoho, kdo s tím má zkušenosti. Není prostě dobrý jen tak přijít do knihkupectví a říct si, je, to má hezkou červenou barvu, budu se tohle poučit. Je dobrý, když vám někdo poradí. Jsem extra rychlý, pak bude spousta času na dotazy. Tak, chtěl bych říct, že já mám někdy pocit, že tohle je spousta mých studentů, že oni prostě řeknou, nás tak snažím a vůbec mi to nejde. Ale skoro nikdy se nezastaví a nepřemýšlí, jak se vlastně snaží, že? Že já nevím, jestli vám někdo třeba řekl, někdo na Gimplu mně přijde, že to je velký problém, nebo na jakékoliv škole, že vám lidi neřeknou, jak se máte vlastně učit, oni tohle se nauč. A teď vy doma sedíte, máte tu knihu a říkáte si. Mně to nejde do hlavy, já tak bych chtěl, abyste si zkusili zamyslet a zjistili, co funguje pro vás. Taky já třeba vím, že si musím napsat slovíčko a pak si ho pamatuju. Někdo jiný možná bude mít sovičku a bude si to pamatovat, protože sovička je roztomilá. Okay? Někdo jiný zjistí, že ho strašně nevím, zajímají americký seriály a tak na ně bude koukat s titulkama a bude si ty filmy slovíčka zapamatovat. Každý má nějakou jiný systém, tak se zkuste zamyslet a děláte to, co funguje pro vás. Možná znáte takový ten příběh, jak ten dřevorubec seká ten strom s tupou sekerou a seká, prostě je strašně spocený a furt mu to nejde. A někdo mu říká, proč si to nenabrousíš tu sekeru? On říká, nemám čas. A to je spousta lidí, kteří se takhle učí, okay? Čumí do učebnice, nejde jim to do hlavy a čím víc jim to nejde, tím víc do ní čumí. Tak když zjistíte, že vy si pamatujete třeba dobře věci od sovičky, protože já roztomilá, zkuste sovičku, okay? Zjistíte, že se musíte napsat, tak si to pište. Zjistíte, že třeba nejvíce naučíte tím, že s někým mluvíte, tak začněte s těma lidma mluvit, okay? Ukecejte někoho. Tohle je buď na vás, abyste na to přišli, nebo začnete číst. A nebo můžete někomu zaplatit na to, aby vám s tím pomohl. Okay? Můžete buď chodit do nějaké školy nebo kurzu, a nebo můžete zaplatit někomu jako já, kdo si s váma sedne na 2 hodiny a zkusíme přijít na to, co vám dá najde a zkusíme na tom nějak společně pracovat. Okay? Vy za mě možná vyhodíte třeba 600 korun za to, že se mnou musíte 2 hodiny nebo 3 bavit. Ale na druhou stranu, pokud vám to pomůže najít to, jak vy se učíte, tak jsou to určitě líp investované peníze, když se mnou propijete. Tak. Tohle je takový. Já jsem ten obrázek hrozně líbí v tom, že tohle zažíváme my všichni, kteří se začneme učit nějaký cizí jazyk, okay? Tohle je ve vaší hlavě, já přes takhle zkouším ty studenty a teď a oni mi třeba, jedna holka mi říká, Broňa, in my head I'm like Shakespeare, and then you test me and I'm like, good weather, nice day, thank you. A tohle je totiž něco, čemu se říká, nebo všeobecně pasivní slovní zásoba, že vy něco slyšíte, tak tomu třeba rozumíte, nebo něco čtete a vy chápete, co se děje. Ale pak, když vy máte mluvit, tak prostě nemluvíte jako ty hrdinové z vašich seriálů. Vaše angličtina většinou na začátku je něco jako třeba někdo se vás zeptá, hey, how are you today? A vy řeknete, fine, thank you. Ale to je úplně přirozený. A dobrá věc je, že když vy budete číst a poslouchat a mluvit, tak tohle se bez přestání přesouvá sem. Okay? Nikdy se to nezastaví. Dokud vy něco budete dělat, tak se to šoupá sem. Vzpomeňte si na ty děti, okay? Oni taky na začátku neříkají, dneska se mi zdála polévka poněkud nedovařená, ale říkají, ale časem k tomu dojde, a vy k tomu dojdete taky, okay? Jenom to chcete nestratit trpělivost. Je hrozně důležitý si uvědomit, že v podstatě nejsou chyby, ale že všechny vaše chyby jsou kručky k dokonalosti. Když si zase vypůjčíme to dítě, představte si, že by se dítě chtělo naučit chodit, okay? Tak si řekl, já budu sedět a čekat, a až si jako budu jistý, tak stanu a půjdu. Ale takhle to nefunguje, to dítě padá, pálí se, rozbije si hubu, brečí, ale furt to zkouší. A na konci jste se vy všichni naučili chodit. A stejně to je s angličtinou. Já třeba na Gimplu mě přijdou vždycky studenti ze základní školy a oni se naučili, že když něco řeknou špatně, tak je to jako průser. A já si jich třeba zeptám, hey, what do you think about this? A teď úplně se snaží si vytvořit tu větu v té hlavě v pořádku, pak si ji třikrát zkontroluje a pak mi teprve řeknou, protože by mohli třeba říct něco jako třeba she swim. A řekl, ne, she swims! Tak zase toho, že udělám chybu, že ta naše škola je naučila to, že udělat chybu je jako strašný, že to je neštěstí.
A každou chybu vám někdo opraví. A jako, vy jste idioti. A když se tohohle zbavíte, tak vám to hrozně pomůže, protože bez těch chyb se nikdy nenaučíte mluvit dobře, okej? Okay? Nejde jako čekat, sedět doma, číst ty knížky, mlčet a pak najednou mluvit dobře, to nejde, okej? Okay? Je potřeba dělat ty chyby, úplně v pohodě, že je děláte, není žádný důvod se z toho stresovat. Důležitý je dělat a postupně nad tím přemýšlet a snažit se a zlepšíte se, tak jako to dítě přestane padat, tak i ty vaše chyby časem zmizí. Ale když se toho budete bát, a budete. Mám některý studenty, kteří radši mlčí, z hrůzy, že by něco řekli špatně, okej? Okay? A to je hrozné, že? Takže nezapomeňte, fail your first attempt in learning, první pokus v učení. Je dost důležitý, tak jak to má Garfield. Abyste se měli rádi, abyste si jako věřili a abyste si to užili. Celá ta angličtina má být hrozně jako fun. Já třeba, když učím někoho 4 roky anglicky, ono pochází od nás Gimplu a neumí vůbec anglicky. Ale má rád angličtinu, tak já jsem s ním v pohodě, on si tu cestu k tomu jazyku někdy najde, okej? Okay? Se mnou strávil 4 roky, pravděpodobně budeš jít tak zhruba 20krát, ale... A je velká šance, že v tom 20násobku si někdy tu cestu k angličtině najde. Když to kdybych mu to zprotivil, tak jsem mu tu cestu zavřela vždycky, kdybych mu dotlačil něco do hlavy. Já jsem se třeba učil německy na základní škole i na střední. A díky tomu, že by to nikdo nesprotivil, do těch 20 mi nikdo nepokazil angličtinu, tak jsem se do ní tak zamiloval. A tak jsem se hezky naučil. Když to německy jsem se učil základní školu, střední školu. A neumím říct ani německo, jak jste po chvilku zjistili. A jsme hráli třeba hrozně zábavné hry, že jsme si stoupili na začátku hodiny, a paní učitelka pokládala otázky a kdo správně odpověděl, první, tak se mohl sednout. A to vstal. Máme říká, Broňo, ty jsi tak hloupej, ty si nikdy nesedneš. A já jsem si nesednul. A tohle ve vás zůstane navždycky. Když vám to někdo takhle zprotiví, tak mě trvalo asi 10-15 let pauza, než jsem k tomu jazyku se odvážil se přistoupit zpět, ten určitě po tomhle. A tak je důležité, abyste si to prostě užívali, abyste z té angličtiny měli radost. Because you should laugh in English. Tak já vám děkuji. Znáte tohohle detektiva? Jak se jmenuje? Kolobo. A proč je tady napsáno, že je one more thing? Viděli jste někdy nějaký film s ním? Okay, řeší vraždu. Vy jste hlavní podezřelí. Už to vypadá, že odcházím. Just one more thing. A pak se zeptá na tu otázku, která nás louskne úplně celý případ, ok? Já bych vám chtěl říct teďka úplně to nejdůležitější z celé té přednášky, ok? Mám to tak jako znázorněné ve dvou slidech. Tohle je první z nich, ok? Je to můj nejoblíbenější Garfield. Říká, hej, poslední sušenka. A říká, já ji udělal první. A Garfield písní a říká, taky poslední. A co já vám tím chci říct, co je ta message pro vás, je, že pokud... Vy jste se teďka jako rozhodli, OK, tak já něco udělám se svou angličtinou. Třeba budu si číst ty knížky v angličtině, nebo zkusím myslet anglicky, OK. Ale bude chybět tahle část, tak jsme se dostali do téhle části. A to nesmíte zapomenout, OK, to je to nejdůležitější. Pokud jste se rozhodli, že se chcete naučit anglicky a užít si to, tak všichni z vás na to mají, OK, vzpomeňte se na mě. Do 20 mě to nepotkalo, dyslektik, dysgrafik, idiot. Studoval jsem technickou střední školu, protože na gymnáziu jsem se ani neodvážil hlásit. A když takhle hloupý člověk se to naučil, tak vy se to musíte naučit taky. Mimochodem, pokud to odložíte, tak se vsaďte, že se třeba za rok potkáme a vy si řeknete, kdybych ho byla bývala poslechla. Určitě si budete za rok přát, abyste začali teď, abyste ten začátek toho radostného učení neměli před sebou. Okay. Mimochodem, ráno jsem zjistil, že den má 1440 minut. Okay, neříkejte mi, že nemůžete 20 strávit s angličtinou. Ať už tím, že čtete knihu po cestě ze školy do školy, posloucháte něco, píšete si poznámky, kouknete se na jeden seriál, nebo strávíte jako já 20 minut se Sovičkou. Já například snídám se Sovičkou, okay? Stávám teďka o 10 minut dřív, nezabije mě to, sním si Sovičku, jím jogurt, piju kafe a mám radost, že ten den mám náskok před všema kamarádama, protože se učím první, okej? Okay? Dělám to takhle od ledna, hrozně si to užívám, moje snídaně jsou teďka radostnější. Sovičko mi řekne, good job, Roňa, you're on track today. Já jsem řekl, yes. Tohle je vtipný jenom v angličtině, ale v podstatě to říká, pokud čekáte na znamení, tohle je znamení. Já mám někdy jako studenty, oni sedí třeba a říkám, proč se neučíš? A tak jako čekají na něco, jako až se něco stane. Jsou i lidi, kteří jsou třeba ve vztahu s někým, koho vlastně nemají rádi, ale jako čekají, že jako, říkám, proč se nerozejdete? A čekají, okay. Nikdy není dokonalá doba, vždycky je to na tom, aby byste se rozhodli, ty lidi, kdo to může udělat s tebou. Já jsem vám ještě zapomněl říct příběh, ne? Takový inspirativní. Mělo ní do prváku přišla holka, jmenuje se Jorika, a byla je to hrozně šikovná holka,
ale z nějakého záhadného důvodu se nikdy neučila anglicky před gymnáziem. Ona měla prostě němčinu a ruštinu a u nás na gymplu je hlavní jazyk angličtina, úplně pro všechny. A nedá se to změnit. A teď ona najednou, a tam začínáme na úrovni jako mírně pokročilý, takže já na ní mluvím skoro pořád anglicky a ona se chudák vlastně neví, co říkám. Tak jsme se bavili, co s tím můžeme dělat. A já jsem říkal, začni myslet anglicky, okay? Když půjdeš ze školy, říkej si, I'm walking. A ona na rozdíl od 99% lidí, kterým to říkám, to udělala, okay? A když jsem ji teďka zkoušela radostně, po roce, tak ona má tak dvojku, trojku, dostala trojku, ale dostala se z pětky, angličtina nula, na úroveň je tak průměr v té třídě, což znamená, že vlastně dohnala to, co ti lidi dělali 8 let, tak ona za rok dohnala, jenom tím, že začala myslet anglicky. Ona mi říká, když jdu do školy, ze školy, já myslím anglicky, sedím doma a říkám si třeba I'm hungry, what I want to eat, eggs, good, okay? Zatím pořád nemluví úplně, ale dokázala za rok tím, že myslí anglicky dohnat, to, co někteří lidi stráví mučení nad učebnicí 8 let. Tak se nad tím zkuste zamyslet. And maybe switch your hand. Pokud jste tady třeba z katolického gymnázia, máte to štěstí, ten uchvatný dar, že Pán Bůh promluvil a stali jste se věřícími, tak v té chvíli třeba já jsem dneska byla ráno v kostele, než jsem měl za váma a samozřejmě jsem se modlil anglicky. Říkal jsem, oh my love, thank you for this beautiful morning, it's so good. A věřím tomu, že on umí anglicky. Teď se dostáváme do fáze, Broňa propaguje sám sebe. Při této fázi vám pošlu tenhle papír. Tady, když mi napíšete svůj e-mail, tak já vám pošlu tu prezentaci, plus vás pozvu na něco, co se jmenuje English Weekend. Ale potřebuji ještě tušku, nepočím mi někdo tušku. Super. Ne. Proč ho napište, kdo se nemáme? Tak. Pokud chcete dostávat pravidelné dávky informace o tom, co je cool v angličtině, dozvědět se, že můžete strávit zadarmo výbit Broňa. Hello! Nebo že jste to vyrazit na English Weekend, případně. Jste zase přišel zrovna na fázi, kdy dělám sám sobě reklamu. A to všechno to. Okay. Takže když dáte na Facebooku broňa.cz, můžete tady kliknout, že mě máte rádi, já budu nadšený, budu vám vděčný a za víc se budete dozvídat o nových aplikacích, které jsem našel, nebo nedávno jsem třeba objevil server, kde jsou zjednodušení poslechy s doplňováním slov. Tak takové věci tam dávám na internetu. Kdybyste chtěli, tak můžete. Případně se můžete podívat na mé krásné internetové stránky broňa.cz a zároveň vás zvu na něco, co se jmenuje English Weekend. To se odehraje v půlce června tady, přímo tady, v tom krásném dřevěném domečku venku. A English Weekend je něco, pokud vy umíte anglicky, jenom ještě nevíte, že to umíte, tak English Weekend je místo, kde zjistíte, že to vlastně umíte, okay? Jak to funguje? Vy přijdete a nesmíte říct ani slovo česky, to je na tom celé nejdůležitější. Ta metoda je postavená na tom, že v té chvíli, kdy vkročíte do dveří, tak jste zapomněli, že mluvíte česky. Když vám volá vaše maminka, vy odpovíte anglicky do toho telefonu, okay? Prostě všechno je v angličtině, ani slovo česky. A my běháme tady po louce, hrajeme hry, luštíme křížovky, pořád spolu mluvíme, nezavřete pusu od pátečního večera do nedělního oběda. A prožijete vlastně celý víkend jenom v angličtině. A co je super, že v sobotu ráno se téměř všichni zbudí a řeknou oh, I had a dream in English, oh, I said it in English, I'm in English, okay? Protože po tom druhém dnu najednou vaše hlava je v angličtině, aniž byste to věděli. Máte dokonce sny v angličtině, takže se učíte i v noci. takže kdybyste chtěli, tak můžete na Facebooku si kliknout. Jsme měli jeden květnu, to už je bez na někdy zaplněný, zaplnil, máme štěstí, máme vděčné klienty. Tady ještě asi 8 míst volných, tak kdybyste chtěli, tak máte jedinečnou šanci si celý na Facebooku zakliknout a zjistit, že umíte anglicky ty lidi. Nebo vy případně se nikdy nenaučí anglicky za víkend. Já vám neslibuju, že přijdete, nemluvíte a odejdete, budete skvělý. Ale ty lidi často zjistí, že to vlastně umí, že to zvládnou. Že neumřeli hlady, že se nepočurali, že našli záchod, okay? Že si s někým popovídali a že to vlastně zvládli. A tak na teď jsem dostal před měsícem e-mail Vancouveru od jedné naší bývalé účastnice, že když byla tady a zjistila, že to vydrží tady celý víkend, takže vlastně proč by to nevydržela v Kanadě, koupila si letenku a mě psala, že to je vlastně stejný, že Kanada je takový větší English Weekend. Takže kdybyste chtěli jenom si to zkusit, jestli to zvládnete a začít spoustu legrace v angličtině, tak určitě přijďte. Ale to vypadá English Weekend. A máme to tentokrát tematicky laděné Summer in the Air. Okay. Kdybyste byli v Brně a chtěli chodit do kurzu, to už vás nebude zdržovat, tak my takhle každý týden pobíháme u nás ve škole, učíme se anglicky tím, že z toho máme radost a bavíme se. Tak. Teď přichází ta nejdůležitější část, kdy
Vy budete mít šanci se mě na něco zeptat, ale teď ještě je ta část, kdy kdybyste měli nějaký dotaz, že byste si říkali, no já nemůžu najít ten poslech, nebo jak to myslelo s tím dědíčkem, tak se určitě nebavíte mě napsat, já mám hrozně rád rukaví. Když vy se zamilujete do angličtiny jako já, tak mě tím natchnete taky. A teď je ta šance pro vás, kdy vy můžete zatleskat spontánně a já budu mít radost. Teď máte tu šanci se mi na něco doptat. A jestli se na nic nezeptáte, tak já se rozpláču. A víte, už mě nikdo nepozval. Případně, a to by bylo taky super, pokud vy máte nějaký vlastní rady, co se osvědčilo vám. Když jsem o tom povídal nedávno tady v Třebíči, tak jeden borec se přihlásil a říkal, já jsem se naučil z těch her, tak my tam zabijeme, ty ostatní lidi střílíme. A my máme tým, který je z různých částí světa, jmenuje se to něco jako Counter-Strike, já to moc nerozumím, chodíte někde a střílíte lidi z pušky na počítače. Ale máte tým třeba pěti lidí a ty jsou z celého světa a oni řeknou, běž zezadu, zastřel tam toho. Tak on takhle tráví tím 6 hodin denně a jeho psaná angličtina je skvělá, okay? Tak to byl třeba jeho tip. Já nevím, jestli to je dobrý tip pro vás, ale... Questions! Jo, tak já se zeptám, jak namotivovat třeba někoho na angličtinu, kdo třeba o to vůbec nemá zájem, jestli to jde. A teď ale důležité je, jestli se bavíme o někom, kdo umí jako něco, no. A tak pak si myslím, že je dobrý najít tu jako jeho lásku. Vlastně, třeba příklad English Weekend. Okay? Jenže ten kluk, co tady byl v tom modrém kory, možná se viděla na začátku, jak jsme se tady bavili. Každopádně on má třeba přítelkyni, která tak dobře anglicky neumí. Tak on se přihlásil na English Weekend celý sebou a ona si to užila a zjistila najednou, že to může být zábava a už se přihlásila na příště. Takže třeba jedna možnost je vzít někam, kde to učení je jako radost. Že? Já jsem na to psal diplomovou práci, že vlastně, když vy se učíte tak, že třeba čtete nějaké cvičení a doplňujete tam chybějící slova, tak jste ve stresu, že uděláte chybu a přemýšlíte nad tím. Když to, když tady máme třeba za úkol, polovice jsou rozházeny nějaké zprávy, kde je třeba napsáno The best teacher ever, one. A vy běžíte zpátky, tam je křížovka a vy musíte zjistit, že to je na pět. Zjistíte, že to je broň a napíšete to tam. Musíte vysvětlit vašemu kolegovi. A teď tady hraje hlasitě hudba, lidi běhají polovice a křičí na sebe The best teacher ever, write it down, you know him. Že vlastně mluví anglicky, vy chcete vyhrát, vy chcete užít tu legraci a vlastně zapomínáte, že se učíte. A ty lidi přichází o ten stres a najednou si třeba sednou a řeknou si, já jsem mluvil anglicky, vůbec jsem se nebál. Já jsem dokonce křičel. A vyhráli jsme. A když takhle jako ty lidi si to dokážou jako užít, tak mi přečte dobrý krok, nebo když ten člověk plásne, je třeba hrozný fanda do Hobita a dostane zjednodušení Hobita v komiksu, je slušná šance, že si to přečte. Ale hrozně bych ty lidi do toho nenutil, protože čím víc vás někdo nutí, tím si to méně užijete. Myslíš teďka sama sebe nebo někoho jiného? Ne, tak spíš. Že jako namotivovat něčím, co baví, nebo vám plásnit prostě, když ve škole máme třeba nějakou soutěž v angličtině, tak by to mělo být zábavně. Mám problém třeba se učitele, který přijde a řekne, mám pro vás takovou hru. A že jo, bude hra. Tady máme takový cvičení a vy tam doplníte třetí tvary sloves. That's not game, that's cheating, okay? A hra je něco, kde někdo pobíhá, co už tím, chci vyhrát a moje motivace vyhrát je velká. Takže když ty lidi vlastně se nejlepší, když oni si neuvědomí, že se učí. Moje největší štěstí je, když třeba zazvoní ve škole a říct, ještě ne, my musíme vyhrát. A běhají třeba po škole a snaží se přijít na to, kam rodina skalopukla, kde je pravá čokoláda, kde čokoláda je skvělá motivace. A vy díky tomu se učíte věci, jako běž rovně zahní doleva, běž směrem. Ale tím, že chodíte po škole a chcete nejít čokoládu, tak vy chcete čokoládu, možná ani nevíte, že se učíte a to je to nejlepší. Protože máme čas, tak namaluji jeden takový oblíbený svůj obrázek. Jmenuje se to flow. Slyšeli jste někdy o flow? Je to tak, že když vy děláte něco, tohle je třeba, jak je to těžký, ok? Napíšu tady těžký. Okay. Když je něco strašně těžký pro vás, tohle je vaše úroveň. A je to pro vás hrozně těžký, když jste tady a zaseknete se. Když já vám teďka tady dám Shakespeare a řeknu, abyste ho rozebrali a zkusili najít skryté poselství Hamletovi, tak se na to podíváte a vykašlete se na to, ok? Když vám teďka tady dám překládat slovíčka jako blue, yellow, tak vy jste tady, úkol je lehký a nebaví vás to. Ale když se dostanete tady do toho pásma, kde ten úkol je tak akorát pro vás challenging, je to těžký, ale vy se snažíte, tak najednou se vám změní vnímání času. Vy zapomenete na čas, zapomenete, že se učíte a chcete vyhrát, chcete něco jako dělat, chcete být první. A když se dostanete do tohohle, tak vy se vlastně zlepšujete a užíváte si to. To je tam, kam míříme třeba s English Weekendama, anebo kam doufám, že jsou, kam třeba chci dát své hodiny, okay?
A nevím, dostanete třeba dvě slova vždycky a musíte přijít, teď jsme dělali na to, jak je spojení. Okay? Budete mít třeba papírek. Broňa and your mom. Musíte rychle přijít na nějaký, co mám společně s vaší maminkou. Okay? Fantastic people, cool. Jdeme k číslu dva. A snažíte se dojít do konce. A v té chvíli najednou neřešíte, že mluvíte anglicky, ale řešíte to, jestli třeba mám společně s vaší maminkou. A když se do toho dostanete, tak je to skvělý. Nebo když já poslouchám Harryho Pottera, tak já si nepřemýšlím nad tím, že se učím, jak toho nevědět, jestli ten Snape je teda hajzl nebo není, okej? Okay? A v té chvíli, když se povede vám dostat do tohohle, tak je to úplně uchvatný. Vy děláte něco, co vás baví a ještě se u toho učíte. Učení by mělo být zábavné, nudné učení, nudný lidi by neměli učit. Tady je. Okej, okay. Moc děkuji za dotaz. Další dotaz, ještě máme pořád čas. A nebo nějaká rada, něco, co funguje pro vás? Okay. Další věc, kdybyste chtěli, tak určitě dobrý. Zkuste třeba vymyslet to, že můžete někam vyrazit. Je určitě možnost vycestovat do zahraničí. Třeba Hanka, jedna moje studentka, prostě udělala to, že na začátku léta odjela do Anglie. Tam si našla nějaké levné ubytování, nějaké hostelu, přišla v Anglii na úřad práce, řekla Hello, I'm Czech student, I want to work. A zhruba týdny si našla práce, strávila takhle dva měsíce tím, že pracovala v Anglii a byla někde v kavárně, kde prodávala v létě kafe u vody. Naučila se tím dobře anglicky, vydělala si peníze. Nejdůležitější je mít tu odvahu, když se práce někam vyrazí. Já když jsem byl do Irska, tak jsem odjel do Irska po dvou letech výuky angličtiny sám doma. Takže moje angličtina byla hodně špatná. Ale když už tam jednou jste, tak nemáte na vybranou. Okay? Když jste potřebujete si koupit jídlo nebo si potřebujete se tam bydlení, tak nemáte na vybranou a musíte mluvit anglicky. Je to těžký. Ale zpětně vám to dá hrozně do života, že vy se vrátíte zpátky, řeknete si. Zvládl jsem tohle, zvládnu cokoliv. Tak kdybyste přemýšleli, tak určitě můžete někam vyrazit. Na Erasmus se dá vyrazit, pokud jste na vysoké škole. Jedna semestr někam studovat. Těch příležitostí je dneska spousta. Taky můžete jít jako dobrovolníci. Nevím, jestli víte, že existuje něco jako Evropská dobrovolnická služba. A vy můžete na rok, na zhruba asi dva měsíce až rok, vyrazit někam do zahraničí. A Evropská unie vám platí úplně všechno. Ubytování, jazykový kurz, jídlo. Jediné, co vy musíte dělat dobrovolníky. Takže tak, jak třeba vy teďka pracujete v nějakém občanském sdružení, třeba Hlavy, tak stejně tak můžete pracovat třeba pro skauty v Portugalsku, nebo ve Španělsku, nebo v Anglii. Okay? Nebo jste v nějaké ekologické organizaci, kde jim pomáháte, nevím, třeba dětem vysvětlit, jak se třídí odpadky. Během toho se seznámíte se spoustou lidí a prožijete rok v nějaký cizí zemi a můžete se skvěle naučit ten jazyk. Těch možností je spousta, je dobrý koukat a přemýšlet. Zeptejte se na něco, aspoň ještě najdou dotaz. Já bych se třeba zeptala, jestli se na internetu někde online, prostě z ty seriály nebo všude, nebo co dalšího, kdy to má třeba angličtině i s těma titulkama pod tím. Protože když já třeba něco chci stáhnout, to ulož, to je takový hodně proplátý, tak máte anglický jakoby děj a potom jsou český titulky, jak jste říkal vlastně. Takže to prostě nic moc extra není. Třeba když jste jen takový online, by se opravdu člověk mohl dívat třeba na čtyři seriály, třeba večer, nějak takhle sebou. Ale tam asi víc možností. Jedna z toho je, že docela hodně toho na YouTube. Můžeš to zkusit, že někdy tam takhle dole vpravo se dají zapnout anglické titulky, že někdy oni tam jsou a ty je jako nevidíš a napravo dole na YouTube je, tam jsou nějaký tlačítko zvětšit na celou obrazovku a hnedka vedle toho je tlačítko titulky. Tak to je jedna možnost zkusit to najít s titulkama. A druhá, já to často najdu na tom Lošto, ale snažím se to najít jako v angličtině, kde ty titulky česky jsou třeba jenom přiložený k tomu, jakože nejsou nahraný na to video, ale jsou jen ve stejným adresách. Já smažu a napíšu název toho seriálu. Já teď plásnu, třeba to bude nebrvat Samsonovi 3x04, jo? Tak já to hodím do Google a napíšu k tomu English Subtitles. A zatím vždycky mi to je k tomu našlo, jako k tomu, co jsem našel na Uložitu. Takže jenom dají ty titulky, potom najít tomu zvlášť nikde. Ale skoro vždycky to, co jako oni vezmou a dají to na Uložitu, tak oni zase vezmou od někoho, kdo už to udělal v angličtině předtím. Mně to takhle skoro vždycky šlo. A když ne, tak bych doporučoval někoho tak ve věku 17. Určitě ti poradí líp než já. Dobrý dotaz. Ale je to fakt super na něco koukat, třeba každý den chvilku. Dělá to hodně rozdíl. Tak teď se mě na něco zeptá někdo, kdo má žluté tričko. Protože jsou tady organizátoři. Já dělám si tak radši. Máme ještě 3 minuty, kdy tady budeme na sebe koukat. A pak vás propustím, nebo se můžete na něco zeptat. Tak ještě dva zeptat. Co mám dělat, když se mi prostě pletou všechny jazyky dohromady?
Tak základ je, že budeš mít rádu, že se ti má co plést také. To je určitě dobré. Ale já tě na to fakt asi jako neporadím. Mně přijde, že je jako dobrý, aspoň mi mě to připraví. Když se to učíš, tak to trošku jako oddělovat. Mně třeba přijde hloupý, když je ve škole angličtina, a potom němčina třeba. Protože ty prostě potřebuješ nějakou ta hlavopalbu. Ale myslím, že časem se to jako zlepší, spraví samo. Jo, že když třeba někdo umí jako dobře anglicky a pak se začne učit další jazyk, že se mu to do toho jako až tak nemotá, ale je to něco, na co ti fakt nic neporadím. Když se možná si, raduj se, že znáš tolik jazyků, že se ti můžu plést. Lásku se neučit třeba, když by se znovu učila, tak není dobrý se prostě učit angličtinu, odložit tam si němčinu, ale mezi tím se jí projít, najíst, aby se to v té hlavě mohlo trošku jako uložit. Ale nemá na to nikdo nějakou radu. Na mě se to vždycky motá. Vždycky, zvlášť třeba němčina, angličtina nebo takový prostě příbuzný ty germánské jazyky do všechny. Tak já třeba dělám tak, že tak jsem trošku vypustila němčinu a no. Už jsem jí to nechávám. Tak jakože se naučím to, co musím, ale jakože nepamatuju to moc. Nebudu prostě kvůli té škole, no. Já jsem to udělal stejně, ale nechci, že to je dobrá rada. Já jsem prostě se řekl, že se prvně naučím pořádně anglicky. A na to němčinu jsem se vyprd. A teď už mám jako pocit, že ta angličtina taky vyrovní, že mi to jako, tak chci říct, že stačí, ale že teď jsem jako s tím spokojený, tak jsem si řekl, že teď vezmu tu němčinu. A mně se to už neplete, protože ta angličtina je tam tak jako uložená pevně, že se mi to jako nemotá, že když já se teďka učím německé od začátku, tak to nechci říkat jako anglicky. Jediný, co mám, tak mám anglický přízvuk. Že já vidím cizí slovo, nevím jako vyslovit, tak to tam jako cipu do angličtiny. Ale to si myslím, že se taky časem podá, ale slovíčka se mi neplete. Takže možná, až se ten jeden jazyk fakt jako usadí, tak pak třeba se může věnovat tomu druhému, že se to třeba nebude motat. To omlouvám, že neznám odpověď. A tady byl ještě dotaz, jo? Někdo. A myslíte teda, že stačí, že se dají učit dva jazyky v jeden den, že stačí dát si mezi tím procházku? Já věřím, že jo. Já třeba bych uvedl příklad. Já nevím, co používáte třeba na čtení. Já třeba používám na čtení Kindle. Okay. Já se třeba čtu teďka knihu, která se jmenuje Dívka, která si hrála ze Sešim hnízdem, ale to není důležité. No a teď to, ale čtu to anglicky, skvělá taková věc, jestli to znáte. Dojdu tady třeba ke slovíčku. Co jsme se mohli podívat. Třeba ten se z těžkého mattered. Okay. A tak já na to takhle podržím prst a ono mi to takhle hodí překlad. Což je úplatné, takže vy něco čtete a chcete vědět, jak se řekne, podržíte prst a máte tam překlad. Tohle anglicky vysvětlené anglicky, ale můžete se nainstalovat český slovník. A všechny slovíčka, které si vyhledáte, se vám automaticky ukládají, takže jednou za čas se můžete podívat na ty, co jste neznali. Takže pokud máte třeba nějakou elektronickou knížku, tak je to cool. Ale proč to říkám je, že já si čtu, když mám čas tuhle knihu, pak to odložím, vytáhnu si iPad s mým trénerem slovíčkou a nemám pocit, že by se mi to motalo, ale nedělám to úplně za sebou. Ale v jeden den si čtu tuhle knihu, protože napínavá, tak to čtu každý den. A každý den trénuji se slovíčkou, protože ona je nešťastná, když netrénuju. A nemám pocit, že by se mi to motalo, takže si myslím, že to jde. Ale fakt si myslím, že možná nejlepší, okay, zamluvat se první na angličtině je to důležitější, asi když němčina, přiznejme si to. Vyrazit třeba na rok někam do Anglie, úplně si to tam vypilovat, vylepšit. Tak jo. Máte ještě nějaký otázku? Můžu tady se zeptat, ten systém s tou slovíčkou, to je teda možná použít v angličtině, třeba nevím, v ruštině, v španělštině, různých variantách? Ale já ti to totiž musím říct trošku složitěji. Ten systém najde automaticky, v jakém jazyce je tvoje zařízení. A to nastaví jako ten jazyk, přes který ty se učíš. Problém je, že já jsem si svůj iPad koupil ve Skotsku a můj iPad je v angličtině. To znamená, že já jsem měl jako angličtinu jako ten jazyk, přes který se učím, a mám k tomu teďka tu druhou němčinu. A já měl na výběr ze spousty jazyků celkem. Ale myslím si, že ta česká varianta nabízí třeba jenom, já nevím, 5 jazyků. Jež z češtiny se můžeš učit anglicky, německy, myslím, že rusky, španělsky a francouzsky. Ale když by se to učila přes angličtinu, tak ta nabídka je podle mě širší. Ale já jsem to nikdy neviděl v češtině, takže to nemůžu jako úplně jednoznačně říct, protože mě se to prostě načetlo do angličtiny podle toho jeho iPadu. Ale těch jazyků na 100% vím, že tam je francouzština, španělština, portugalština, němčina a angličtina. Ale myslím si, že jich tam je jako ještě víc. Já se tu němčinu učím přes angličtinu, ale taky nemám pocit, že by se mi to motalo, takže nakonec to nemůže být tak hrozné. Jo. Já se s váma rozloučím. A tím bych ještě chtěl se vrátit k tomu hlavnímu slajdu. Abyste na to nezapomněli, když byste si teďka řekli OK, budete o co vycházet, řeknete si, co byste si měli říct je.
anglicky. Když to zvládl on, okay, který začal později, než je můj věk, většině z vás, okay, všichni máte náskok. Pokud vám je 20 tam vím, tak máte náskok. Okay. A zvládlo se to naučit ve svým volným čase. Sám podle sebe nějak, tak to musíte zvládnout taky. Vzpomněte si, já jsem byl ten, který ho nechtěli pustit na střední. Dokonce to se tam nemělo. Na začátku druhé třídy mě chtěli poslat do zvláštní školy, protože jsem troubá, že nedávám pozor. A když někdo takový se tam zvládl naučit, tak vy to musíte zvládnout taky. Vy jste mladší, šikovnější, chytřejší. Tak jenom nezapomeňte na tohle, co se nakonec počítá. Okay? A stejně tak si myslím, že až jednou přijdeme před pána Boha, tak se nás nezeptá, a co jste si hezkýho vymysleli ve svém životě, ale bude se ptát, co jsme udělali, kolik lásky jsme dostali. Tak je dobrý se na to myslet, pokud máme čas. Tak jo, radostně vás propouštím. Už se nemusíte tlaskat.